hlad. Mám hlad, zítko. Ale pojď sám. No? Pojď sám. Na co zase? Tak pojď sám. On nechá přijdu ani vykouřit cigaretu, tej puch. Kuchy, jak už píšeme 18, ne? Dominiku, co je? Ne, jdeme už 18. Na rovinu, no, na rovinu mluv. Chci začít OnlyFans. A co tam budeš ukazovat? Prsty na nohou. No, no, tak jenom jako prstenka. Jo, tak. Trenka. Ty máš postavu jak modelka, ne? No, jako, ne, ale říkám, je mi 18. Mhm. A už to je jakoby nová kariéra pro mě, víš jak? Jo. Takže, chci OnlyFans, tak když... A my teď měli jako OnlyFans model, jak bychom mohli dělat spolupráce. Jo. A ty pičované. Protože když jsi... A OnlyFans, no. Jo. Tak ty vypadáš jak backhand, viď? Ty bys se mohl vystavovat, ty břišák no, máš. Právě, lidi budou zvědaví. No, to víš, že jo. Na co budou zvědaví, na tlustý břicho, jo? Ale chápeš, že to je jakoby exotik? Od který doby jsou prasata exotik, mi řekni. Ne, fakt, ale jakoby... Ej, ty si můžu dělat OnlyFans, že budeš prodávat nohy. Jo, já mám hezký, hele, až koberce s nima trhám. Ty nohy. A já přišel břicho. Jo. Ty břicho. No? Ty si fakt myslíš, že má sixpack, nebo co máš? To jako není to úplně sexy, ale někomu se to může líbit. Tak jako jsou takový uchylačky, ale úplně mají zase z cesty. Ale jak je mi 18, můžu začít úplně novou kariéru, chápeš? Dominičku, že ti je 18. Tak když ti je 18, tak si zbal saky paky a běž do prdele odsud. Ale já ti dělám OnlyFans. No, no teď můžeš, běž, najdi si tam nějaký byt a tam si ukazuj třeba. Ne, já chci na břicho. No, břicho. Však ty se ani na TikToku neukážeš bez trička. TikTok, teda břicho. Ale já to myslím, ale teď, ty si myslíš, že jsi sám, že jo? No, myslím si to, no. Já to myslím smrtelně vážně. Já taky. Já máme spolupráce. Já taky to myslím smrtelně vážně. Budu mít spolupráce se jednou. Jo. Jak se jmená? Jo, jak se jmená? Hmm. No, no a ty, co mi chceš říct ještě? Můžeme spolupráce, no. Jo. Hmm. Budeme tátáče... A fotit tě bude kdo? Ty? Co postavu máš jak džbánek? Kdo tě bude fotit? To taky se chtěl, tak si nemůžu fotit. Jo, já tě budu fotit, ale úplně na... břicho. Mm. Jo. Co je, vyfotně tak. Pane, dej pokoj, co břicho máš, a když se slíkneš, tak Homer Simpson hlava. Dělej. Jež, taky má hůvu. Takhle jenom. Říkám ti, že dám do hlavy, nesej mi, Dominiku. Ale tak jenom břicho, co chcel. Ty máš postavu na to, aby si si ukazoval. Hej! Dobrý, kdybych měl to postavu. Ale jako, to, že ty si myslíš, že někdo zvědavý na břicho? Dobrý, kdybych měl postavu na to. Mohl bych to dělat? Dominiku, nedělej ze sebe. Nedělej ze sebe. Kdybych měl postavu, mohl bych to dělat. Hele, já ti říkám na rovinu. Furt se obhajuješ tím, že ti je 18. No. Zbal si saky paky. A jdi a tam ukazuj, co chceš. Já jenom břicho. Tak si ukazuj, co chceš. Ale jak to dovolá. Zbal si saky paky. A jdi ukazovat všechno. A ty nebudeš podporovat, ale. Já ti podporovat určitě. Nec na to. Nechá mi dělat OnlyFans. Zval mu tašku, ať padá. No. A ty že? Budeme mít baráku. Ty že já podpořil. Budeme mít baráku, teď mluv. Já mě Dík. Mě... Pojď, víš co vyfotím, já ti to strkám do chceš? Chceš? Já v 19 letech už byl dávno pryč. Pičo. No. OnlyFans. A tak to je dobrý nápad. Jo. Není. Dej to. Bez tak děláš zase na mě video. Pustej, si myslíš, že jsem debil, jo? Nedělám. Ne, neděláš. My jsme tady debilové všichni baráku. Už si jo, myslím, že to měl video. Ne, asi. Komasná. Proč si to myslíš? Protože tě znám, ty debile, skurvenej. OnlyFans, no hned ti řeknu prostě. Počkej, ty se, já začít. OnlyFans. OnlyKus. Ty se, budeme mít baráku, co já dáváš? Pojď jsem s mámou. Počkej, a ty bys mě podporoval. Dneska jsem s mámou. No tak určitě tě budu podporovat v tom, že budeš dokazovat Dominiku Šagani. Podívej k smíchu, co tam chceš ukazovat? Jo, tady o tom se bavíte. Gratuluj mě. Co se řek? Gratuluj mě. Co ti mám dát? Od půlky dolů budu ukazovat. Aaaa.
Panenko, skákavo! Co ty by si tam chtěl ukazovat, ty vole, ty 3 centimetry, jo? Dostanu za to penízky. Ujej mi OnlyFans. Počkej, jak to myslíš, jako pokání nemám? Zamluvím jako fanoušky, jo, budu vidět mojeho p***a fanoušky, jo. Ty to mu říkáš pták, jo? No, když ho vytáhnu, jak se lekneš. To se leknu, protože jsem v životě neviděla menšího červa. Počkej, jak to myslíš, to nám kukurko, já, co? Co? Jak to myslíš? A co? Že jakýho čulaka bude ukazeno břicho? Dominiku, nedávej do mě nervy, nerozčiluj mě po ránu zase. Táta chce začít. Ne, no, ukazuju šuli čuláka, veď mámo. S kým to tady žiju, ty vole? Já začal spolu. Já vem to, mamino, vem to normálně. Ukážeš a máš za to prachy. Krásná práce. No. Pak mi podle, že jo, s tomu. Jo? Ještě může přijet nějaký fanoušek sama, že... No jo. Teď si se mi děláš prdel, ne? Nedělám. Neděláš. Jdi do toho. Plně tě respektu, už jsem na tvojí straně. No, říkám, že na to... Počkej! Jo. Ne, my jsme na tebe hráli oba dva. Jo, oba dva! Přijde, odevřeš dveře, on tě za to vypadá. Tohle tam ani nemusíš tak. Já mu vypipovat lidička, ale může to slyšet celý na hero, takže kupci si hero. No tak co? Co? Bylo to dobrý? No nebylo to dobrý. Já, lidi, ona si myslí, že bych fakt začal OnlyFans. Kdyby hned začal OnlyFans, lidičky. Tohle se není vtipný, ale... To taky máte jenom na Hero. Lidičky. Stojí to za to si kopy Hero, tam slyšíte všechno, tady to musíme všechno vypípovat, protože YouTube by to všechno vymazal. Ty jsi tak trapný kluk. Takže, tohle je ta like. Pozdravíte. A zvolejte. Come on, my-